fotku. Tak by se tady ještě tak dva, tři lidi mohli namáčknout. Tak jestli někdo chcete se napředu. Vidíte, že to 380 je poměrně tiché letadlo, že samozřejmě kravál bude, takže něco dělají, ale není to nějak extrémně velký. O to vypadá, že stojí, ale ono to je proto, že to je velké letadlo. On to zvednul zpátky, on dělá obršup. Tak, máme exeku. Uvidíme to ještě jednou. Už se mu to nepovedlo.